Pedagogická diagnostika. Pedagogická diagnostika a její význam. Za prvé diagnoza. To je výsledek zkoumání aktuální stav, jako je nemoc, poruchy vnímání. Za druhé diagnostikování. To je proces zjišťování aktuálního stavu, určujeme diagnozu. Za třetí diagnostika. S pojmem se setkáváme v mnoha disciplínách, například v lékařství, psychologii, pedagogice, technických oborech. Za čtvrté, pedagogická diagnostika. Nejedná se o jednorázovou, ale dlouhodobou záležitost. Složky pedagogické diagnostiky. Obsahová to jsou vědomosti, dovednosti a návyky, jejichž se zjišťuje úroveň. Procesuální složka pedagogické diagnostiky. Zjišťuje, jaký má výchova a vzdělávání vliv na žáka a jaký ji ovlivňuje. Doprovádí diagnostiku za prvé rodina. Provádějí diagnostiku pozorováním a konzultují s kamarády, rodiči na webových diskuzích na základě zdravotního stavu, vědomostí, dovedností a zájmů. Za druhé učitel. Povinností každého učitele je provádět pedagogickou diagnostiku a pravidelně vést o každém dítěti záznamy o individuálních pokrocích vyplňováním záznamových archů, což kontroluje Česká vzdělávací inspekce. Za třetí pedagogicko-psychologická poradna. Ta provádí formální diagnostiku pomocí standardizovaných diagnostických nebo psychologických testů. Ty pedagogické diagnostiky Neformální, formální, normativní a individualizovaná. Neformální provádí učitelka v mateřské škole denně, nikde se nezapisuje, nejčastěji metodou pozorování. Učitelka si to často sama ani neuvědomuje. Formální. Je předem připravená a promyšlená, vedou se záznamy do záznamového archu. Normativní výsledek jedince je srovnáván s výsledky reprezentativního vzorku ve stejné zkoušce, například s ciotesty. Individualizovaná. Hodnotí se pouze ke vztahu k jedinci samému, všímáme si pokroku. Tato diagnostika je nezbytně nutná u dětí se speciálními vzdělávacími potřebami, například u autistů. Metody pedagogické diagnostiky. Rozhovor. Rozhovor s rodiči a dítětem. Pozorování. Velmi častá metoda. Pozorování náhodné, neplánované, nic k němu nepotřebuji. Pozorování systematické musí být naplánované. Pozorování dlouhodobé v průběhu celého školního roku. Pozorování krátkodobé, například sledují dítě, jak řeší konflikt. Metoda anamnézy. Získávání informací z uplynulého života vidím u dítěte nějaký problém a snažím se z minulosti zjistit příčinu. Anamnéza osobní Jak probíhalo těhotenství, jak probíhal porod, kdy dítě začalo mluvit, chodit, jeho zájmy. Anamnéza rodiná Vztahy v rodině, výchovný styl, nemoci, autorita. Anamnéza školní Začlenění do kolektivu postavení ve třídě, jestli chodí s rodiči za jinými dětmi. S anamnézou musí souhlasit rodič, provádí psycholog s rodičem, dítětem, učitelem, lékařem. Metoda testu. Jirásku v test školní zralosti, u nás nejrozšířenější matičku v žlabu v test laterality, test začarované rodiny. Metoda analýzy výsledků činnosti. Analýza výsledků činnosti se soustředuje na vyhledávání a analýzu různých tvůrčích počinů jedince. Může tak jít o studium deníkových zápisků, literárních děl, krezeb a podobně. Účelem je hledat souvislosti mezi činností jedince a jeho onemocněním či poruchou. Typickým příkladem může být arteterapie, která stojí na předpokladu, že jedinec do své výtvarné tvorby promítá svoje vnitřní pochody. Tyto přístupy mají za účel poznat pacientovi zvláštnosti, specifické symptomy a obtíže. Jedná se o kazuistické přístupy, jejichž výstupem bývá zpráva o stavu jednoho pacienta. Z podstaty těchto metod není možné tento výstup aplikovat u jiných pacientů, protože každý jedinec je jiný, jeho obtíže mývají odlišný původ a projevy jsou také různé. Oblasti diagnostiky. Čeho si paní učitelka všímá, co pozoruje? Za prvé: Fyzický vývoj. Motorika, lokomoční pohyby, držení těla hod míčem. Motorika a grafomotorika. Držení tušky, plynulost tahu, spontánní kresba. Fyzická zralost. Jestli dítě váží tolik, kolik má správná výška a podobně. Za druhé emoční a sociální vývoj. Vztahy mezi dětmi, odloučení od matky, vztah s matkou, smysl pro povinnost, dodržování pravidel. Za třetí rozumový vývoj. Zraková percepce to znamená vyber z řady obrázků, které tam nepatří. Sluchová percepce to znamená přiřadit zvuky k obrázkům, rozeznat veselou a smutnou hudbu. Za čtvrté sebeobsluha poznat si své oblečení. Za páté řeč. Výslovnost, jestli mluví ve větách, šišlání, slovní zásoba. Speciální výchovné potřeby žáků. Žáci nezralí na školu. Dítě musí být připravené na školu ve fyzické a rozumové oblasti. Fyzické. Minimální váha 20 kg, výška 120 cm. Filipínská míra sáhnout na ucho přes hlavu. Rozumové předpoklady. Záková a sluchová percepce, schopnost řeči. Žáci s poruchami pozornosti. A ADHD porucha pozornosti s hyperaktivitou. ADD porucha pozornosti. Žáci se specifickými poruchami, jako je dyslexie. Zaměňuje písmena. Dysgrafie. Porucha psaní. Dysortografie. Specifická porucha učení s vadou v písemném projevu. Jedinec má problém s gramatickými pravidly, hláskováním a interpunkcí. Často se objevuje ve spojení s dyslexií. Dysmuzie. Člověk slyší melodii, ale nezapamatuje si ji. Dyspinxie dítě není schopné výtvarného projevu. Levorucí žáci a žáci s autismem. Testy a knihy. Jirásku v test školní zralosti, test laterality Matíček Žlab, školní zralost, autorky Jiřina Bednářová a Vlasta Šmardová a diagnostika dítěte předškolního věku od stejných autorek.